Dobrý den, vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího pokračování pořadu Relax po Česku. Dneska jsme navštívili areál Šťastná zem v Radvanovicích. Je to kousíček od Liberce. Vyžití nejenom pro děti, ale i pro dospělé. No však uvidíte v dnešním díle. Mám pro vás ale ještě speciální nabídku. V areálu Šťastná zem bude koncert MIG 21, který bude 12.8. od 17 hodin. A v průběhu vysílání tohoto pořadu můžete objednávat na Ticketstream vstupenky. Ušetříte nějakou tu korunu. No a jak to tady v tom areálu Šťastná zem vypadá? No pojďme se podívat na dnešní díl. Už se na vás těším. Tak pojďte se mnou a navštivme Šťastnou zem. Jsme asi tady. Šťastná to zem. A Makéta na nás už čeká, tyjo. Já jsem úplně zapomněl, jak ona se jmenuje dál, no tak to zase bude ostuda. Šťastná zem, není to tak strašně daleko. Já strašně moc děkuju Markétě, která nás pozvala sem do Šťastné země, která je cirka asi hodinku cesty od Prahy, možná ani ne. Já jsem to jel 45 minut, i když jako já jsem trošičku spěchal, ale dodržoval jsem rychlost. To je důležité. Že jo, no. Opravdu. Jinak dnešní pořad Relax po Česku samozřejmě bude hlavně o dětech a o tom, co, že jsou prázdniny. No jasně, že jo? První Markéta, jen prázdniny dneska. No jo, ty si máš, čověče. Už se těšíš, veď? Market, vy tady máte teď vlastně úplnou novinku a to je co? Tak jestli ti myslíš repliku Hradu Trosky, tak ano, vlastně v loňském roce na začátku léta byla otevřena a je to vlastně Hrad Trosky tak, jak býval v minulosti a úžasný na něm je, nejenže samozřejmě má dva tobogány a spoustu prolejzaček a schovávaček, ale že přímo z toho hradu vidíte na Trosky, co jsou na druhé straně. Jasně. A když sem přijde rodina s dětmi, tak je to pro ně třeba na celý den finančně zatěžující, nebo si to může dovolit? Já si myslím, že ne. Tím, že tady je ta zábava samozřejmě hrazně pro děti, tak dětské vstupné je 150 korun, to dospělé 50 a jsou i slevy pro rodiny. A určitě ta zábava tady je na celý den, nejen herní prvky a hrát, ale i další věci. Já koukám, že tady je opravdu vyžití nejenom na celý den, ale spíš na víkend, protože to je tak obrovský areál, že tady člověk prostě se v tom dni úplně ztratí. Tak je zase tady v přírodě, takže většinou to funguje tak, že ty rodiny přijedou třeba s dekou a s piknikovým košíkem a rodiče můžou odpočívat, opalovat se a děti si hrajou na trampolínách, na prvcích, na pískovišti. Báječný, vy tady teď pořádáte i koncerty. Je vždycky pár akcí vlastně v sezóně, zrovna teda dneska jste přijeli ve správný den, dneska je koncert kapely Sebastian, v létě pak v červenci přijedou Mandraže, v srpnu MIG 21 a k tomu všemu vždycky po celé to jedou slavnosti slámy, už teďka vlastně připravujeme tady sochy, které se vždycky staví v každém roce nějaký vlastně nový, opravíme i ty, co tady jsou stávající, máme postavený i slaměný hrad, takže ta zábava tady na to léto je. Tak jo. Dnešní pořad Relax po Česku ze Šťastné země, jak tady píšete. Je to krásný. Ano, u nás je leto zábava. U vás je leto zábava. Tak pojďme se bavit. Teda kopeček. Kopeček pořádnej. Kopeček. Aha. Dřevěná stavba roku 2016. Šťastná zem. Kopie Hradu Trosky. Je to tak. Jste dostali ocenění? Dostali vlastně Tomovy parky, kteří jsou zřizovatelem a výrobcem všech těch věcí tady, tak se přihlásili do soutěže nadace Dřevo pro život a vlastně replika Hradu Trosky získala stavbu roku mezi velkými hřišti. Takže dřevěná stavba roku 2016. Člověče, musíš brzdit. No, my v pořadu Relax po Česku, tady s Markétou a Karolinkou. Kačkou. Já mám s těma jménama vždycky problém. Kačko, já si to budu pamatovat, neboj se. Až budeme končit, tak si to budu pamatovat. Se jdeme podívat na kopy Hradu Trosky. Markéta, tamhle vzadu vidíme Trosky, což už je opravdu dávná historie. Ale my teďkom přímo tady stojíme na replice Trosek. A ty si říkáš, že to je cirka rok, co se to postavilo? Přesně tak, 28. června vlastně se dávali do provozu, takže to je úplně přesný rok v podstatě dneska. Hele, řekni mi něco o historii, kdo vlastně se zasloužil vůbec za tu stavbu tady, tohoto obrovského areálu? No tady vlastně kousek se podíváme na druhou stranu, tak je firma Tomovy parky, která vyrábí vlastně všechny ty dřevěné prvky, jsou specifické, jsou z akátového dřeva. A která teda vlastně stojí i za tou stavbou Hradu Trosky. Čili Tomovy parky. Parky. Tomovy parky se zasloužily za to, že tady vlastně vůbec tohleto všechno stojí. Ale, či to byl nápad?
Určitě někoho z těch lidí, vlastně, kdo byl u zrodu i té firmy. Nejsem schopná vám teďka říct přímo jakoby jména už z té minulosti zas takto, ale přijde zástupkyně firmy Tomových parků, bude vědět víc. Tak my si samozřejmě počkáme na zástupkyni Tomových parků a ta nám řekne víc. Tak jo, no a my se jdeme podívat dál. Vy jste dneska navštívili s pořadem Relax po Česku, šťastnou zem. A jsme 5 kilometrů od Turnova, si říkala. Přesně tak. A je tak to relax hlavně pro děti, že jo? A pro no jasně, no tak o tom to je právě začaly dneska. Co? Prázdniny! Takže všechny děti, doufám, že jste měli dobrý vysvědčení, protože třeba za vízo můžete přesvědčit rodiče za odměnu, třeba jo, třeba vás sem vezmou. A řekněte, je tam krásně, já jsem to viděl, nebo viděla v televizi. V pořadu Relax po Česku. Já jsem teďko na chviličku opustil Markétu a já mám po své pravé ruce člověka, který tak trošku může za to, že tady stojí ty dřevěné stavby. Ahoj, Karel Havlíček. Ahoj. Verča Rudková, ahoj. Ahoj, Verčo. Pořád Relax po Česku samozřejmě jezdí po celé republice a navštěvuje zajímavé zákoutí. A my jsme dneska kousíček od Turnova, dá se říct, 40 co by kamenem dohodil. Co by kamenem dohodil. A prosím tě, řekni mi ještě jednou pro diváky, kde jsme? Tak jsme v Radvánovicích v areálu Šťastné země. Ano. A kdo může za ty stavby tady? Já úplně konkrétně ne. Já to jenom prodávám, ale kluci z výroby z firmy Tomovy parky. Tomovy parky. Čili Tomovy parky. Prosím vás, tady tady Tomovy parky, ano. Jaká historie vlastně je? Co tady bylo jako prvního postaveno? No tak původně tady se konala akce a slavnosti slámy. Uh-huh. Majitel Tomových parků se rozhodl, že ty slavnosti chce trošku pozvednout, takže přidají nějaký herní prvky, skluzavky, houpačky, to, co děti běžně zajímá, to, co je baví. Uh-huh. Takže takhle to vzniklo. Moc děkuju. Ráda se stalo. Měj se krásně, no a my jedeme dál. Doufám, že najdeme Markétu, protože nám někam zdrhla. Moc se omlouvám, že vás vyrušuji při sledování pořadu Relax po Česku dneska ze Šťastné země, ale chci vám pouze připomenout jednu důležitou věc. 12.8. je tady koncert MIG 21 a v předprodeji vstupenek na Ticketstream ušetříte nějakou korunu. V průběhu celého vysílání můžete objednávat vstupenku za 120 korun a pro dospělého za 230 korun. Potom přímo tady v areálu Šťastné země pro dítě za 150 a pro dospělého za 280 korun českých. Tak pojďme se zase vrátit zpátky do Šťastné země. Koukám houpačky, děti. Zábava pro nejmenší. No. Dobrý den. Dobrý den. Odkud jste dorazili? Metěří, že u Benátek nad Jizerou. Benátky nad Jizerou? No jo. No tak a kolik je to kilometrů? No, asi hodinu a půl. Hodina a půl cesty. Je teplo, tak bazén přijde vhod, ne? Co to tady máme? Je to jedna z dalších atrakcí, aquazorbing, kterou můžou děti vyzkoušet. Co to je? Aquazorbing. Jo. No. A mám... Chceš to zkusit? Ne, to seš strašně moc hodná. Já si myslím, že zas tak úplně všude bejt nemusím. No ale samozřejmě pro ty děti je to absolutně úžasné vyžití. Tohle to si říká aquazorbing. Přesně tak. To jsi v tom byla? Ano. Vážně? Ano. Já si myslím, že dcera v tom je furt. Hele, kam nám vůbec zmizela? No, asi někde bude běhat, hele, po nějakých atrakcích, možná v geoparku, hele, ve městě, tam je stín v lese, vej, tam se to prochází, tam je teďka fajn. V geoparku? V geoparku, ano, máme tady prožitkový geopark, kde jsou vlastně, je to v lese a jsou tam různý vlastně věci, které děti učí vlastně něco o kamenech a o přírodě, o dalších věcech a hlavně teď je tam právě stín. Tam je teďko stín, to je pravda, no. No je nádherný počasí. Takže my víme, že dneska večer v 18 hodin tady máme koncert. Jasně. Ty jsi říkala, že potom chystáte nějaký ty věci na to léto, nějakou tu slavnosti slámy. A co tam ještě bylo? To je tady hodně oblíbený. A pak tady teda koncerty Mandraže Mik a na podzim, že dneska už tady byl, nebo teď už tady byl koncert Čiperků, což je dětská kapela pro ty nejmenší. Děti zpívají a tančí s dětmi, tak to chystáme i na podzim. Na září nebo říjen bude ještě jednou tento dětský koncert určitě. Že mu docela závidím tam tou kouhu. No, v té kouhu asi nebude asi tak dobře. Líby bylo v té vodě asi. To asi ono. Jinak je to jedna z atrakcí, jsou tady i další, jako vedle tady máme právě bagroviště, je tady vzadu minigolf, takže ještě další věci, které ty děti můžou vyzkoušet, u čeho se můžou bavit. To musí být pro ty děti úplně super, když se můžou pohladit prasátko, co? Spousta lidí vůbec. Spousta městských dětí dneska neví, samozřejmě. No, ne. My máme lepré slepičky, králíčky a jako spousta těch městských dětí to vidí prvně zblízka. A tam ještě vidím taky kozičky. Takže kozy, ovečky tady jsou právě, pak tady jsou kříženci kozy a pak tady samozřejmě lama teda náš Charlie a tady vedle koně. Jak se jmenuje Charlie? Charlie. To je jako já. Fakt?
se mnou Charles, že jo, Charles, tak jako Charles, anglicky. A pak koníky a právě koně, vlastně to je další z věcí, že tady je možnost i teda těch projížděk na koních. Projížďky na koních, děláte. Jo, tak to je skvělý. Tak i projížďky na koních, krom toho, že si můžete tady pohladit prasátko nebo se podívat na lamu. Nakrmit, tak. I nakrmit. Co všechno ještě máte připraveno na léto? Tak jestli to můžete jako pozvánku, tak 16. července tady bude koncert kapely Mandraže a současně s ním budou začínat slavnosti slámy. To znamená, že tady budou nový slámový sochy, slaměný hrát a další věci a hraní. 12. srpna potom přijede MIG 21, před ním bude hrát místní Big Band Turnovský, takže to bude určitě jako velká akce. A mezi tím 6. a 7. srpna právě přímo slámování, což si lidi nejen, že ty sochy můžou koukat, ale můžou se je sami vyrábět. To znamená, že budou pro ně připraveny dle jejich přání různé konstrukce a sami se obalí slámou, vyrobí si tu sochu a když nebude třeba velká, aby se jim vešla do auta, tak si budou moci odvíst. Počkej, to už je strašně moc věcí najednou, to divák nemohl stihnout. Řekni mi prosím tě ještě jinak, kde to všechno můžou najít? Takže všechno můžou najít vlastně ve šťastné zemi, v Českém ráji, to je úplně úžasná kombinace. Dobře, prosím tě nějaký webový stránky. Webový stránky www.šťastnazemi.cz, to tam jsou veškeré informace o akcích, o koncertech, o vstupném, prostě o tom, co se tady děje. Jak jsi říkala, www.šťastnazemi.cz. Šťastnazemi.cz. No a tam jsme právě dneska s pořadem Relax po Česku. No a my jdeme kam? My se jdeme ještě pojat po areálu. No tak určitě. Tak jo, tak jdeme. Tak pojďte s námi. My jsme se teď přesunuli do stodoly, kde máte takovou jakoby ruční dílničku, nebo dílničku, kde říkáme si děti... Říkáme Tomova dílna. Tomova dílna. Tak, ano, a přesně je to, jak říkáš, je to vlastně dílna, kde si můžou vlastníma rukama něco vyrobit. Dostanou vlastně kousky dřeva, které si opracují taky krásně, jako tady holčičky, a vyrobí si právě buď to koníka, nebo robota, anebo meč, šabli, nůž. Je to prostě takový, a je to vlastně, jsou tady schovaný jak před sluncem, tak před deštěm, taková trošku jedna z míst, to je to naší zemi, kde se můžou tak trošku schovat. Je tady příjemný chládek, no. Tady příjemný chládek přece jenom venku opravdu praží a já doufám, že tohle to bude krásný, jako třeba bylo v loni. No jo, tak já moc děkuji, je tady krásně. Tak, já tady taky koukám, přišla mi zpráva, že tady Sebastián, takže jestli chcete, tak můžeme za chvilku za ním. Tak jo, no tak my se teď přesuneme ze stodoly za Sebastiánem a samozřejmě přineseme vám rozhovor s tímto mladým interpretem, který tady má dneska koncert. Přesně tak. Tak jdeme za Sebastiánem. Tak. Když mám nad hlavou píseň toulavou. Vážení televizní diváci, Relax po Česku dneska, samozřejmě, jak už všichni dobře víte, Šťastná země. No jo, ale to není všechno, dneska je tady koncert a moje taková obrovská čest je přivítat tady zpěváka, který tam dneska bude zpívat, a to je Sebastián. Čau Sebastiáne. Ahoj, čau. Těší, čau. Já tě vítám v pořadu Relax po Česku. Prozraďme, že se jmenuješ Sebastián Navrátil. Ano. Je mu 24 let a právě mu zvoní telefon. To bude nějaká faninka, klidně si to vypni, hele. To je dobrý. Je to tak, nějaká faninka? Ne, je to jeden můj kamarád, protože my vlastně odlítáme v neděli někam k moři a on řeší za nás teďka cestovní pojištění, no, takže potřeba hodit nějaký věci. To je důležitý. Co je pro muzikanta důležitý? Takový to gro, aby prostě se udržel na té scéně. No, myslím si, že je důležitý, aby se sám cítil dobře, aby byl prostě spokojený, aby byl v pohodě, protože od toho se odvíjí ta jeho tvorba. No a pak je hodně důležitý to, aby když teda chce nějak se tou hudbou třeba živit, tak by ty jeho písničky měly prostě být mainstreamový a mělo by hrát rádio, protože na základě toho pak je ta poptávka na ty koncerty a ty lidi na to prostě slyšejí. Takže dělat prostě dobrý písničky a být tady pro lidi, no, a dobře zahrát. To myslím, že se ti zatím daří. Sebastián, děkuju. Díky za pozvání. A samozřejmě Relax po Česku dneska pomalinku, ale jistě půjde do závěrečného takového. Jak bychom to řekli? Antré, báječný, hele, čau. Aplaus. Těšíme se, ahoj. Jdeme dál. Tak díky, hele. Díky moc. Bohužel i dnešní díl pořadu Relax po Česku končí. Markéta Franicová, správkyně areálu, moc děkujeme za pozvání sem k vám. No a vy sem určitě doražte a hlavně vemte děti. Na co bys ještě pozvala? Na co mám ještě pozvat? Prostě se přijďte podívat, už je si super den tady ve šťastné zemi. No a my se to teď jdeme taky užít. Mějte se krásně a u dalšího pokračování Relaxu po Česku se těším na viděnou. A my jdeme. Pojď. Na viděnou. Ahoj. Děkuju. Skvěle. Pojď, jdeme. Pojď. Jdeme. Jsi v téhle.